Ahoj, já jsem Anička, je mi 22 let, jsem z Liberce a ráda jezdím na kole. Cyklistiku jsem začala dělat v 16. Začala jsem cross country, horské kolo a postupně jsem se propracovala k dalším disciplínám. Začalo mě bavit enduro, downhill a letos jsem zkusila i four cross. Vyhrála jsem závod JBC Revelation, což je závod světové série ve fourcrossu, tak jsem se rozhodla jet do Itálie, kde se jeli další dva poslední závody této série. Bylo to tam super a vlastně se mi líbilo, že jsem na vlastní oči viděla i jiné disciplíny, byly tam známé tváře a ta trať se mi taky moc líbila, i když byla teda trochu náročná. Nejvíc jsem tam bojovala se skokama, ale ty jsem před těma jízdama, tak jsem to jakoby naskákala, takže jsem si docela věřila do toho. Vlastně moc nás tam nebylo, no, co ty skoky skákalo, takže... Já jsem postoupila do malého finále a pak jsem udělala takovou malou chybu. Já jsem vlastně přeletěla ten první skok a tak jsem se bála na ten druhý a šáhla jsem na brzdy. A já si to teda pamatuju, no, a tak najednou jsem necítila nohy, strašně mě bolely záda, takže mě převezli do nemocnice v Trentu vrtulníkem a museli mě operovat. Měla jsem dva rozdrcený obratle, 4 zlomený žebra a propíchlou plíce. Po Itálii mě převezli do Motola, tam následovaly další dvě operace, protože mi řekli, že to není úplně stabilní, že se to musí ještě zastabilizovat. Po těch dvou operacích tak mě skoro hned dali na spinální jednotku, kde mě začali rozhýbávat a už se mnou nějak cvičili. Doktoři mi oznámili, že už nebudu chodit, že i když ta mícha není přerušená, tak je tam otok, který tlačí vlastně na tu míchu. V podstatě hned, jak mi to doktorka řekla, tak jsem věděla, že to není pravda, že se na nohy znova postavím a zase budu jezdit na kola. Takže furt bojuju. Moje největší motivace je vrátit se zpátky za řídítka, popřípadě i do práce, která mě baví. Děkuju všem za podporu, bude to ještě dlouhá cesta, ale rozhodně to nezdávám.